uběhlo chvíle, kdy se v moci objevil první primitivní život, a než mi jednou od sobotního červencového večera, který jsem trávil na večeři u známých v Oslu, zavolal Hugo Asjord. Víš, jaká je předpověď na příští týden? Hned ráno si kupuju letenku a v pondělí nečekej v Oslu. Zabaví mě pocit, že jsem se vymanil z vnitrozemí. Unikl jsem z mraveniště ze smrkových lesů, podřek, sladkovodních jezer a čvachtavých močálů. K oceánu svobodnému a nekonečnému, rytmickému a rozkolébanému, jako staré námořnické písně z dob plachetnic, když zpívali námořníci na všech mořích světa a v největších přístavech Marseille, Liverpoolu, Singapuru nebo Montevideo, když na palubě napínali nebo spasávali plachty. Jen tušíme, co se tam dole asi děje. Jeden to způsob rozmývání, ten svět
vypráví se, že velrybáři si šili pršiplástež z kůže jeho obrovského penisu. Naším jediným úkolem je čekat a sledovat zpátky. Na palubě je 3-litrovou krabici vína. Dám si hluboký do všech mysl. Dámy a
abych to mohl vyprávět. Když už jsme začali, nemůžeme přestat. Musíme to dokončit. Dřív nebo později žralka musíme ulovit. Do jakého stupidního vražedného plánu jsme se to dostali? Jednoho krásného jarního dne si rodina vyjela na Plachetnici a kluku v malé loďce dovezlo velkou stružku, že tam pozbírá radši vejce. Bylo tam jediné místo, kde mohl přistát. Měl ale v něm dno takové, že moře se do zálivu valilo hodně prudce a loďku doslova vyvrhlo napřed. Cestu zpátky si tedy musel dobře promyslet a počítat s mocným zpětným proudem. Hugo nasbíral vejce, nasedl do loďky, ale